V tomto videu vám ukážu postup malby zátiší se zaměřením na podmalby s použitím modifikované vrstvené techniky starých mistrů. Vítám vás, přátelé, u nového videoworkshopu vrstvené oleomalby. Tento obraz jsem si opravdu užil. Obraz mě bavilo malovat nejen z důvodu, že westernový námět je mým oblíbeným žánrem, ale zároveň je obraz komplexní skládankou podmaleb a barevných vrstvek, které mezi sebou prosvítají a vytváří efekty, které jinou technikou nedocílíte. Toto video vás naučí, jak při vrstvení postupovat a dozvíte se podstatu vrstvené oleomalby. Zajímavé na celém procesu bylo to, že jsem si předem naplánoval místa, kde budou podmalby prosvítat a budou tak tvořit celkový vzhled malby. Například textura dřeva je v podstatě tvořena především viditelnou podvrstvou imprimitury umbry pálené, na kterou jsem později po zasknutí místy aplikoval monochromatickou podmalbu. Později byl v další vrstvě barvy dřevěný stůl doplněn o lokální barvu a drobnější detaily. Celková textura dřeva je tedy tvořena čtyřmi vrstvami barvy, což dodává dřevu větší hloubku a realističtější vzhled. Naopak, textura papíru na zdi v pozadí byla namalována na monochromatické šedé podmalbě, která dodává papíru viditelnou texturu. Ta byla vytvořena nánosem olovnaté běloby. Pro tvorbu celého obrazu jsem si v podstatě vypůjčil klasickou vrstvenou vlámskou techniku, kterou jsem si pro své účely upravil, a tak nějaký emuloval s použitím moderních materiálů do současnější podoby. Přestože jsem měl postup dopředu naplánovaný, potýkal jsem se během tvorby s několika problémy, které bylo třeba okamžitě řešit. V předchozím video workshopu Červený hroznů jsem použil sedmivrstvou techniku, kterou jsem vytvořil systematicky krok za krokem. Jako v případě malby tohoto zátiší, ne vždy jde však tak hladce a někdy je třeba uvedené postupy upravit dle aktuálních potřeb. Jak brzy uvidíte, u tohoto konkrétního obrazu jsem použil velice zjednodušené podmalby než v předchozích obrazech. Mým cílem bylo především získat teplý podtón, který bude tvořit konečný vzhled celého obrazu. Malbu drobných detailů jsem si nechal rovnou na závěr na barevné vrstvy. Dříve než začnete malovat, musíte si očividně sehnat věci, které se chystáte namalovat a které budou tvořit vaši budoucí kompozici. Já si za tímto účelem pořídil na e-shopu maketu Coltu 1851 Navy revolveru. Tento revolver byl velikostí navržen pro umístění do holstru a stal se velice populární zbraní v Severní Americe v dobách westernové expanze. Pro pořádnou zbraň je však nutné vlastnit i pořádný holster. Nechal jsem si teda na míru vyrobit opasek u místního koželuha. Vidíte, že sestavit zátiší už samo o sobě vyžaduje určité úsilí a také náklady pro získání malovaných věcí. Hlavní částí kompozice je tedy Colt a holster. Jak můžete vidět, při komponování jsem vyzkoušel několik různých variant. Zvolil jsem nakonec to nejjednodušší schéma, které má tvar pravouhlého trojúhelníku. Toto schéma je opravdu jednoduché a téměř vždy použitelné.
Papír umístěný na stěně na opačné straně pomáhá vybalancovat celou kompozici. První vrstvou olejové barvy je u klasické vrstvené techniky takzvaná imprimitura. Ta má hned několik různých funkcí. První z nich je snížení nadměrného tonálního kontrastu. Barvy, nanesené na bílém podkladě, se totiž zdají tmavší, než ve skutečnosti jsou. Proto je vždy lepší, obzvláště pro začínající umělce, vždy bílou barvu plátna odstranit zatonováním barvou zamytého teplého odstínu. Druhou funkcí je izolace podkladu za účelem snížení jeho savosti. Klasický, dříve používaný křídový základ, který se používal v minulosti, má tu vlastnost, že saje velmi rychle barvu a tím znemožňuje její snadné mísení na plátně. Nanesením imprimitury je tento problém odstraněn. Přestože jsem použil místo křídlového jessa modernější akrylový základ, má imprimatura stejnou funkci. Akrylový základ příliš saje barvu podobně jako klasický křídový a proto je třeba povrch plátna nasytit olejem. Třetí funkcí je optická vlastnost imprimitury. Její tón může prosvítat i skrze barevné vrstvy a ovlivňovat tak celkový vzhled díla. V předchozích workshopech jsem hovořil o tom, že imprimitura má mít tonální hodnotu přibližně stejnou jako nejsvětlejší místo na budoucím obraze. V případě malby tohoto obrazu jsem však použil imprimituru o něco málo tmavší a do jisté míry jsem tak porušil zásady sedmivrstvé techniky. Tmavší podklad je vhodnější u přímého stolu malby a umožňuje mi pracovat v další podmalbě na světlejších odstínek, které rozšíří valérovou škálu. Zároveň díky kontrastu mohu opět lépe porovnávat valéry světlejších subjektů na obraze. Valér imprimitury má na tomto obraze hodnotu přibližně 10 valérové stupnice od 1 do 20, kterou běžně používám. Barva pro imprimituru by měla mít olivový nádech. V tomto případě jsem barvu namíchal jako obvykle ze žlutého okru s přídavkem kostní černé a malého množství olovnaté běloby pro urychlení schnutí. Malé množství umbry pálené ve směsi rovněž urychlí zasychání této první olejové podmalby. Aby bylo dodrženo základní pravidlo olejomalby více mastné na méně mastné, nesmí obsahovat imprimitura příliš mnoho oleje. Barvu tedy ředím pouze terpentínem s přídavkem damarového laku. S damarovým lakem ve směsi zasychá barevná vrstva tvrději a má lepší izolační vlastnosti. Vlastní příprava imprimitury je opravdu jednoduchá. Velkým plochým štětcem nanáším olejovou barvu pokud možno rovnoměrně po celém povrchu. Pokud je třeba velkým štětcem z přírodního jemného vlasu, roztírám barvu po plátně ještě více rovnoměrněji. Pro tento účel můžete vyzkoušet i velký plochý štětec s nylonovým vlasem jako já, který jsem v tomto případě použil. Pokud máte hotovo, nechte barvu na plátně přibližně 14 dní zaschnout. Vyhýbejte se prachu, který se může na povrchu plátna usazovat. Pokud vystavíte plátno přímému slunečnímu záření, urychlíte schnutí asi o týden. Pro tvorbu této podmalby platí stejná pravidla jako pro imprimituru. Před zahájením práce na první podmalbě umbrou nejprve potřu plátno olejem, a po nasycení povrchu setřu stejným způsobem jako předtím. Na povrchu zůstal slabý olejový film, po kterém bude barva lépe klouzat. Přestože jsem provedl přenos kresby, rozhodl jsem se ještě v této fázi posunout pozici papíru na stěně, aby lépe vybalancoval celou kompozici. Štětcem jsem tedy zakreslil novou polohu papíru a dokreslil lepící pásku, kterou je papír na zdi přilepen. Schválně jsem nechal v rozích papírovou pásku malinko odlepenou, abych jí dodal třetí rozměr a vytvořil větší iluzi prostoru. Dále jsem si naznačil vržené stíny papíru na zdi. Dole a na pravé straně je vržený stín od hlavního světelného zdroje a v horní části papíru je vržený stín od světla svíčky. Tyto stíny viditelně separují papír od zdi
a díky tomu papír lépe na zdi vyniká. Nyní si povíme stručně, k čemu první podmalba vlastně slouží. První podmalba slouží k prvotnímu rozložení světel a stínů a především k vytvoření prvních detailů malby. Jednobarevná podmalba umbrou obvykle následuje po imprimituře. Umbra pálená je stálá, rychle schnoucí barva, vhodná především pro lazurní tenké vrstvy. Množství pigmentu a tím i výsledného tónu dosáhneme přidáváním nebo odnímáním ředidla, které je tvořeno z terpentínu a malého množství damarového laku. Takzvané lavírování, tedy nanášení silně ředěné barvy, se poněkud liší od klasického použití olejových barev. Při lavírování se barva nanáší téměř stejně jako při práci s vodovými barvami. Stupeň transparentnosti barvy je tedy ovlivněn množstvím použitého ředidla. Pracovní médium pro tuto podmalbu je v podstatě stejné jako pro imprimituru. Je složeno z terpentínu a malého množství damarového laku. Poměr obou složek je asi 90% terpentínu a 10% damary. Barva pro podmalbu musí být rychle schnoucí a musí mít teplý odstín. Pro tento účel je tedy nejvhodnější právě barva umbra pálená. Před objevením komplementárních barev a vytvoření nové moderní teorie o barvách stínů byla hnědá považována za základní barvu stínu. Jako obvykle tedy začíná nanášet silně ředěnou barvu na největší plochy v pozadí a postupují během malby směrem ku předu, k subjektům v popředí kompozice. Není nutné takto vždy postupovat, ale osobně mi vyhovuje mít během malby určitý systém, kterého se vždy držím. Barvu na pozadí nanáším rovnoměrně velkým zaobleným štětinovým štětcem. Pokud někde přetáhnu kresbu, opravím obrysy suchým štětcem z přírodního vlasu z červeného sobola. Celá technika lavírování je založena na principu mokrého a suchého štětce, tedy nanášení barvy štětcem a poté suchým štětcem roztírání a míchání barvy přímo na plátně. Dále pokračuji malbou vrženého stínu od opasku na zeď. Soustředím se především na tvorbu hran, které nesmí být obecně ostré. Hrana vrženého stínu je nejostřejší v blízkosti opasku. Čím dále je stín od subjektu, který stín vrhá, tím rozostřenější hrana stínu je. Postupně domaluji poslední velkou plochu, kterou je dřevěný stůl, na kterém celé zátiší stojí. Plochu rychle vyplním a potom suchým štětinovým štětcem vodorovnými tahy vytvořím určitou texturu. Tato textura bude reprezentovat dřevo ve finální malbě. Záměrně jsem proto použil štětinový štětec. Štětec ze sobolích vlasů by barvu rozmístil až příliš rovnoměrně. Náhodné vodorovné čáry, které jsou viditelné ve vrstvě umbry, budou později prosvítat skrze barevné vrstvy a budou tvořit dojem dřevěného stolu. Dále od ruky doplňuji valér vrženého stínu od opasku na stůl. Tento stín má relativně ostré hrany, protože se nalézá blízko opasku, který stín vrhá. Přesto však lze na hranách stínu vysledovat určité změny v ostrosti. Jak již bylo jednou zmíněno, čím dále je stín od objektu, který stín vrhá, tím více jsou hrany mezi světlem a stínem rozostřené. Proto hrany stínu, které jsou nejblíže k opasku, jsou ostřejší než ty vzdálené. Dle stejných pravidel doplním stín, který vrhá pistole. V místě, kde se pistole přímo dotýká stolu, je stín nejostřejší a zároveň nejtmavší. Suchým štětcem opět roztírám všechny ostré hrany. Asi jste si možná všimli, že v této podmalbě vypracovávám pouze vržené stíny a nevykresluji umbrou pálenou kompletně všechno, jako v předchozím videoworkshopu Červených hroznů. Chtěl jsem si tak práci zjednodušit a urychlit tak celý postup vrstvení. Měl jsem v plánu vytvořit co nejjednodušší podmalby a detaily postupně doplňovat až v dalších vrstvách.
To, zda se mi vyplatilo přeskočit pod malby, se dozvíte v další části videa.